Děkuju vám, vy jedna nevděčná cházko. Sherry Bobbinsová, jsi to ty? Ahoj, Willy. Vy se znáte? Jo, byli jsme s Sherry ve starý vlasti zasnoubení, ale potom se jí vrátil zrak a najednou jí nejšernější chlapík z Glasgow a nebyl dost dobrý. Jsem moc ráda, že tě vidím, Willy. To je zajímavý, tehdy jsi tak nemluvila.